Tak hele. Tohle je řezník. Počkej, on jako někoho... Ne, on je chirurg. Klobása? To je řezník. No. Sněhurka, španěl, kokr španěl a jižka. Tady je snad celý národ. Půlka určitě. Hele, prejeme se náma nějaký Tydýt. Kdo to je? To neřeš. Neřešte to. A volejte Půlce národa zdarma v celé síti T-Mobile. S našimi novými tarify. T-Mobile.